Kybernetický incident se nemusí vyhnout ani těm připraveným. Reakce na něj by měla zahrnovat 4 fáze. Přípravu, detekci, obnovu systémů a reakci. Jedná se o cyklus. Například k analýze se budete velmi pravděpodobně několikrát vracet, abyste odhalili všechny zasažené části sítě. Fáze 1 je příprava. Cílem této fáze je minimalizovat rizika, nastavit dobré monitorovací a automatické procesy, abyste se o podezřelém dění v síti dozvěděli včas. V rámci této fáze také definujete, kdo bude součástí týmu pro řešení bezpečnostních incidentů. Tento tým bude celý incident řešit, proto by se mělo jednat o odborníky, kteří vaši konkrétní síť ale dobře znají. Druhou fází je detekce a analýza. V této fázi analytický tým zkoumá data z monitorovacích nástrojů, aby zjistil, s jakým malwarem má tu čest. Cílem je určit, jaké kroky bude nutné podniknout. Ve třetí fázi se soustředíte na zastavení infekce a obnovu systému. Zvolenou taktiku, jak malware zastavit, určuje tým specialistů s ohledem na to, jaké škody způsobí například odstavení serverů. Následně je nutné systémy obnovit. Pokud máte kvalitní zálohy, neměl by to být problém. Posledním krokem je aktivita po incidentu. V této fázi můžete zvážit, jak dobře tým fungoval a jak se chránit před dalšími podobnými incidenty. Případně můžete podniknout právní kroky. Doporučujeme také nastavit si interní pravidla, aby každý člen vašeho týmu věděl, jak má reagovat, pokud se na jeho zařízení stane něco nestandardního.